den ve škole jsem se ptala, kam chodí, nebo kam chodí za zábavou, jak se tady baví v Modřanech. No a všichni říkali, jako, že chodí do kroku a já, co to je. No, když to je zařízení, kam si můžeš zahrát ping-pong, nebo můžeš tam dělat cokoliv. No, kromě těch nekalých věcí. Tady se schází mladí lidi, že když jakoby nemají kam jít nebo mají nějaký problém, tak tady se jim to pomůže třeba vyřešit nebo tak. Když se jako místo, aby se udělali třeba na sídliště někde, tak si můžu zajít za zábavou, když mají nějaký problém, jak si můžu přijít poradit. Zařízení pro mladí lidi, aby se zbytečně nenudili a neflákali a nefetovali a nechlastali zbytečně na sídláku, ale aby se tady zabavili, můžou se tady pokecat stejně jako venku. Akorát je někdo hlídá jako vy, sociální, že pracovníci. A má to svý pravidla, ale je to výhodný. No tak já si myslím, že to nízkoprahový to je něco jako, že to je otevřený prostě pro všechny, že to nejsou jako žádný zábrany, že se může přijít vlastně každý, kdo má nějaký problém třeba nebo jenom na pokec. Různě jsme se poznali blíž než jenom zvenku, všichni machrujou, všichni si hrajou na něco, co nejsou a fakt jsme v tom kroužku poznali, jaký ty lidi doopravdy jsou. Myslím, že jsme se tím hodně zblížili, občas jsme se i pohádali kvůli tomu. A tak každá hádka prostě v tom zanikla, usmířili jsme se a tím to ještě prohloubilo naše vztahy, takže myslím, že to bylo dobrý. Že se tady dá trávit volný čas, že tu je internet, takže si může na internet nebo prostě něco hodně brigád, školy, různé věci, je to tady taky docela pestrý, tak prostě mnoho věcí. Vždycky jsem měla ten pocit, že tady mám něco, jakoby nějaký to zázemí, jo. Že když jsem se těšila domů, tak jsem se těšila sem. Že vím, že tady uvidím nějaký známý tváře, že budu mít s kým prostě pokecat. A že myslím si, že kdybych měla i nějaký problém, co bych potřeba vyřešit, takže bych prostě tady zase tu pomocnou ruku našla. Prostě jsou tady mladí lidi, jsou tady prostě lidi, kteří dejme tomu, je nehlídají, ale jako, aby prostě nebyl by tak jako občas jako jim něco řeknou. Přišli s tím problém jezdí na akce a jinak jako vlastně starají se o jejich volný čas, aby nějak mohli něco dělat, což je vlastně nejdůležitější, že? Je pravda, že se jako nás snažili hodně zabavit. Akce jsou výšťky o víkendech nebo pingpongový turnaje, noc v kroku, filmový programy tu jsou, různé hry. No tak super byly ty noci v kroku, když se dělali. Sešlo se hodně lidí, nakoupilo se jídlo, všichni uvařili, všichni byli vyčerpaný po té bojovce, co nám vždycky sociální pracovníci připravili. No vždycky to bylo zajímavější, se úplně nejvíc namalovali, strašili, musela se naučit nějakou básničku a tohle, říká to naspaměť. Tak jsme tady nakonec třeba udělali akci, přednášku o lidech z Asie a o tom způsobu, jak tam žijou a všem se to moc líbilo, učitelky nakonec byli spokojení, tak třeba přiznali, že je to opravdu dobrá cesta, tenhle ten klub a jinak různý koncerty, dny prostě na neděli, aby lidi mohli přijít třeba i s rodičema a nějak tady hrát různý hry. Pinkeldys to byl vlastně jakoby zvláštní místnost jenom pro holky. Mohli jsme se tam jakoby zalíst, třeba když jsme byli dvě, potřebovali jsme něco řešit a neměli jsme to klid, tak jsme dostali klíčky a mohli jsme tam sedět třeba dvě hodiny. A dělali se třeba různý akce, že se třeba dělali svíčky nebo se batikovali trička, takovýhle věci. Myslím si, že máma se zvykla, že je ráda, prověřila si to tady, jaký to je, takže v pohodě. A je ráda, že se neflákám a ví prostě, kde jsem a ví, co tady můžu dělat a co nemůžu. Takže myslím, že je úplně v pohodě to tady. Můžu ti tady poradit, no, když potřebuješ. S něčím máš třeba doma problém nebo něco takového. Se tady dají řešit problémy, jaký jsou doma, jaký jsou ve škole, jaký má prostě problémy jinde, venku nebo prostě to. Přestal jsem se nudit na sídliště takovýhle. Našel jsem víc kamarádů, no a problém, když jsem někdy přišel, tenkrát sociální pracovník mi pomohl s jedným problémem, no nejmenovaným problémem, no a tak dostal jsem tu pomoc od něj. Problémy škola, problémy doma, problémy drogy, problémy nějaký, já nevím, zákon nebo tak něco se prostě děje. Ale myslím, že v tomhle tom je ten klub vlastně pro ně ideální pomoc. Byli ochotní psát nějaký řeči závěrečních soudů, byli ochotní lobovat, protože dejme tomu znali ty lidi víc, znali jejich charakter, tak viděli, že to není špatný člověk, tak byli ochotní a schopní se na ně postavit a pomoct mu v tomhle tom prostě. Tady prostě ty lidi to vyřeší víc než rodiče, protože rodiče to vidí jako neskutečný problém. Tady ty lidi prostě mají rozhled a ví, co s tím dítětem mají dělat třeba.
když jsem právě říkám ty problémy doma, rodiče a tohleto, tak jsem se sem vždycky chodila tak jako vyspovídat. Jsem vždycky přišla naštvaná, obrečená a pak odcházela jsem vždycky úplně pohodě to snou. Jako je rozhodně mnohem lehčí se svěřit prostě chlapově nebo ženský, kterou za ní jdete, kecáte spojen tak nezávazně a prostě potom moc dobře víte, že když se vám to prostě nebude líbit, nebo když ten člověk na vás začne tlačit s ničím, tak vy vždycky můžete udělat fajn a zdar a už se sem nikdy nevrátit. Na druhou stranu, když to zkusíte a najednou prostě ta rada vyjde, tak si řeknete, no, tak jako ano, tak u něj možná pravdu, zkusíme to, jako rozhodně to zní líp než jako od rodičů, od neznámého člověka, který se v tom pohybuje, protože co si budeme povídat, jako v 15 letech prostě každá rada od rodičů je špatná, jako. Rozhodnete se vy, jestli chcete chodit dál nebo ne, váš boj.